Vážení rodiče, milí hosté, vítám vás v obřadní síni města Chrastavy. Sešli jsme se dnes, abychom přivítali vaše děťátko mezi občany našeho města. Tento slavnostní akt probíhá zhruba třikrát v roce. Každoročně přibývá v Chrastavě zhruba 50 nově narozených dětí a radnice pro tyto nové občánky pořádá v obřadní síni města jejich vítání. Letos jsme připravili pro rodiče a malé ratolesti úplně nové překvapení, a sice v podobě kolébky. A jaký je samotný průběh vítání občánků? Takže nejprve nám vystupují děti, které mají připravené takové pásmo vždycky pro ty naše hosty, rodiče s dětičkama, a pak je slavnostně uvítáme. Uvítáme je takovým slavnostnějším projevem, máme pro ně připravené vždycky dárky a pak se rodiče, tatínek i maminka zapisují do pamětní knihy města Chrastavy, fotí se v naší krásné kolíbce a tím se rozloučíme.